Tak, Panini Classic Signature 12-13. Pro mě velmi srdcová záležitost. Dost podobný produkt, jako je Masterpieces. 6 balíčků po 5 kartách. V každém podpisovka, dokonce někdy může být i víc těch podpisovek. Tak, už jsem se lep, že tam máme hned super short print podepsaný Steve Eisenman. Nevadilo by nám to určitě. Pilot, Lindros, Dirk Graham pro Chicago, dlouholetý kapitán. A pak ten insert Retired. A teď jsem zapomněl, jak se ale jmenují ten insert. Banner Numbers, ano. Tak. Tímhle kartám si myslím, že nechybí nic. Bobby Hall, Chris Draper otočený, Igor Larionov, řadovky jsou krásný, Darryl Sutter, další Chicago, ty brďo. A Bobby Clark, na Banner Numbers. Další Chicago, dvě Chicago, hned po sobě. V podstatě dá se říct legendy, Darryl Sutter taky bude hrát svý. Van Biesbroek, Charlie Simmer, Grant Fuhr a tady se nám povedl insert Roda Gilberta pro New York Rangers, Soucile Signatures. To jsou taky krásné karty a ještě Keith Kachuk pro Arizonu. Ještě nám zbývají 3 podpisy minimálně. Ken Morrow, Rick Tucker, Ulf Samuelsson a Andy Mook, parádní trefa pro Boston Bruins. Andy Mook, krásná karta, Bobby Hall. Bernie Federko, Hedberg, Ifrity a Nick Fotiu, další karta pro Rangers. Stan Mikita pro Chicago. Chicago má tady minimálně 4. kartu, podpis nebo nízel. Tak poslední balíček. Fontinetou, Chelios, Jeff Sanderson a Serge Savard, legenda Montreal Canadiens. Ještě Ed Giacomin. Tak, 6 podpisů, co jméno to známá legenda z NHL. Tohle je prostě nádhera otevírat. No a my si dáme, protože to je 5 kartoučký video, tak si dáme SP Game Use ještě. A SP Game Use 16-17 teda, nováčkovský rok Osna Mituse. Tak se podíváme, co nám tady soudruzi Saprdeku přinesli. No hned první karta nevypadá vůbec špatně, protože Matthew Barzal na Rookies Sweaters 62/499 patří určitě k tomu lepšímu, co se tam dá vytáhnout. Mike Riley pro Minnesota v limitu 55/399, opět Rookie karta samozřejmě. Teď je tady Steven Stamkos, Banner Years, to je pro Tampu samozřejmě, no Banner Years. Jsou takový ty vlajky z toho. Nevím, mě to úplně jako neuráží ty karty, je to docela jako zajímavý nápad. Teď mám tady něco, co si takhle s dovolením schovám. Tom Wilson na paralelce s limitu 77/222, pěkný limit pro Washington Capitals. Tady je velmi povedená rookie karta Esa Lindla. 30/112, je to orange verze. No a teď je tady něco, co jsem zdlouho neviděl nic tak pěkného vytáhnout z SP Game User. No, mimochodem zákazník tady asi před 14 dní měl krásného ovečky na peč, ale Trevor Linden na Draft Day Marks, ještě s podpisem, to je druhá jako těžká trefa pro Vancouver Canucks a myslím si, že ten, kdo má Vancouver, tak ten vyhrál na celý čáře. Protože mít Eliase Pettersona na Exquisite Rookie a Trevora Lindena na desítkovým podepsaným peči, to je teda masakr. Trošku tady velký unavenější rohy, ale už jsme si tak nějak zvykli. No to je nádhera. Tak to se povedlo. Barzal, Linden, Esa Lindel. Já si myslím, že to byl parádní box.